Tak přátelé, vracíme se tam, kde jsme na konci předchozího dílu skončili, vracíme se do 42. dílu Phoenix Pointu. Natahuje se to, natahuje, ale prostě se nedá nic dělat, protože než splníme všechny mise, tak to bude nějakou notnou dobu trvat. A jelikož nám hra zcela jasně neřekne, která hra, která respektive která mise je nebo není příběhová, nebo která je tak důležitá pro příběh, tak bohužel se musíme smířit s tím, že musíme prostě plnit to, co nám přijde takzvaně pod ruku. Tak, no, my jsme v předchozím díle nakonec ubránili struktury, které jsme potřebovali bránit, získali jsme z toho i nějaký zdroje, ale hlavně jsme získali i zkušenosti pro ten hlavní tým, přičemž já nejdřív mrknu na Manticoru 1, jak jsme daleko, vypustil bych teda i nodu nějakou tady. Prouba. Asi takhle bych to vypustil, ať se tím nemusíme nějak zabývat. Tak, ty těžíš, to je v pohodě. Manticora 3 je na cestě bránit Haven, takže jde o to jenom přesunout Manticoru 4. Jmena Grenade, Construction Miss Trappler, výborně. A construction, OK, takže v manufaktuře máme ještě něco, asi nemáme nic. Takže tohle bych si stejně nechal, no, teoreticky bychom mohli udělat ještě aspoň dvě proby, kdyby náhodou byla potřeba. Na zbytek se asi vykašlem. Takže teď už jenom tak, vyléčit se, nicméně první co se mrkneme, že bychom jim mohli takhle maličko jako vylepšit, pohrát si ještě tady s tou výbavou a tu dostaneš purification granát. No a hlavně dostaneš bombardýra. Potřebovala by oboje, no, tak pro jistotu to uděláme takhle. Takže o to víc je teďka ta Fury v jejím podání dobrá. Ostatní by se vidělo. Tak, 40. Určitě nesmí být panika, takže takhle. A asi bychom mu dali sílu. No a u toho Gevorga zatím to asi nebudeme nějak řešit nějak jinak. Je to trooper, takže ta assault rifle v jeho případě je asi to nejlepší, co může mít. Teoreticky by se dalo uvažovat pak o tom Technicianovi, ale zatím to není potřeba vzhledem k tomu, že není úplně příliš mnoho zkušeností, za který by se to dalo řešit. Tak a ty nedostaneš v podstatě asi nic. Asi sílu dostane, ten jeden bodík z toho mě úplně netrápí. O Gudu se bude muset léčit, no to je... Nevím, zatím, jako je to dobrá jednotka, to zase neříkám, že ne. Nicméně doplňovat ty hitpointy standardní cestou přes léčení není asi úplně vhodná metoda. Takže stejně dřív nebo později jste nucený jako hráči jít tou cestou, že budete léčit v boji. A to je problém v tom, že tím, jak se vlastně zlepšují ty nepřátelské jednotky, tak o to menší šanci má ten váš mazlíček vlastně na přežití. Jelikož se ten mazlíček nezlepšuje, vidíte, prostě nemá žádnou svoji strukturu vylepšování, byť jakýkoliv, tak je blbý to, že prostě jste odkázaný na 1700 životů a tím to hasne, nic víc už s tím dělat nemůžete. A to může být potom v některých misích opravdu skutečně problém, protože když vám tam potom každý pandořan dokáže nasypat v jednom kole 300-400 damage, tak to potom znamená, že když se na vás sesypou vlastně dva na jednou a nebude tam nic jiného, co by je zaměstnalo, tak máte vlastně jistotu, že vám ho za tři kola zabijou, tu jednotku. Jo, protože vy jste za dvě kola, maximálně dvě kola, vy jste schopný, když máte trochu štěstí, tak jednoho zabít, jenže tam zůstane ten druhej a ten vám ji prostě dodělá s největší pravděpodobností. Kdybyste měli trochu štěstí, tak by to možná přes Days šlo uhrát, že by pak vlastně neměli tolik akčních bodů, aby to stihli, ale
To už je jenom otázka štěstí a na to se tady spolíhat úplně nedá, takže... Takže úplně jako nemůžu říct, že by se mi to nějak pozdávalo. Ha, mám tady ještě jednu probu, tak já ji hodím klidně sem. Ať to máme pokrytý. No, takže, takže v tom bych viděl asi jako ten největší, tu největší potíž, no. Co se týče těch teda mazlíčků. No, neříkám, že to je obecně nějaký problém, ale to tady to vyjde fakt jako tip-top, jo. Aha, tak to je vtipný. No, tady je dobrý, že stihli ještě doletět 10 hodin před, tak znamená, že si každý doplní nějakou staminu. Aspoň myslím teda. Vidíme, jestli tady je... Nedoplní, ježišmarja, tady není... Tady totiž není, tady nejsou living quarters. A teď už je stejně nepostavím, takže to jako nemá nějaký valný význam, jo, ale... To je škoda. To jsem myslel, že si doplní, protože oni ty staminy skutečně mají málo. Pak budou muset přelítávat až někam sem, aby si tu staminu doplnili. A já bych potřeboval s nima, aby pak ještě zničili tohle. Ach jo, to by se hodilo, kdyby tady zrovna bylo. A stavět to teďka nemá smysl, když na nás budou útočit. Takže to je takové blbé. No, ještě ten jeden tým vlastně, kdyby byl k dobru, tak by to bylo skvělý. Což je samozřejmě teda tady ta jednotka, takže kdyby pak bylo jo hodně zdrojů, tak bych to letadlo když tak postavil i ze svých vlastních zdrojů. Uvidíme. Tak, Vesta. Aha, tak ono se to přidalo do té Vesty. Fire Resistant Undersuit Module. OK, a teď teda je otázka, když máme standardní vestu, jo, to bylo asi pod armorem, ne? Jo, tady. Ha! Ono se to nepřidalo do té Blast Vesty, do té klasické, ale udělalo se to jako nová jednotka. Nebo ne nová jednotka, ale nový výrobek. Tak to je nám úplně k ničemu. Tohodle se asi jen tak nedočkáme. Capture Pandoran with Psychic Ability. Goo Ability, Virus Ability. No já bych strašně rád, jako jo, ale... na tom budeme muset možná nějak zapracovat, teda se přiznám. Já nevím. Tak tohle to je ale problém. Attacking Force 21 už je fakt jako dost. To úplně nevím, jestli bych byl schopný ubránit touhletou jednotkou teda. Jako zkusím to asi uložit tady. No, počkejte, já to uložím. Takhle. Zkusíme tam teda letět, uvidíme, co tam je. Tak a Phoenix Delta bráníme, jasně. Start mission. Tak je to tady, to je ten útok teda na naší základnu. V čemž jsme spatřili v některém z těch předchozích dílů velkou výhodu, když jste obránci, tak skutečně ty nepřátelé jsou nucený vlastně útočit do vás. V tu chvíli stačí, když si uděláte dobrou pozici a jste vlastně schopný to pokrýt relativně snadno, ty útočníky, takže... akorát je blbý, že jsme dost daleko, takže oni docela dost asi doběhnou. Tohle to je nepříjemný, s tím já budu muset někam zdrhnout. A dobře, ty máš tohle, takže ty si můžeš naběhnout sem. No, to jsem úplně nečekal, že budou teda takhle blízko. To zdrhám, protože to nemá smysl, abych tady takhle na ně čekal. Tak.
Watch out, I'm moving in. Tak hele, potřebuju si právě udělat nějakou tu pozici aspoň a vidíme, co se pak bude dít v dalších kolech. Že ta, v tomhle tom je vlastně dobrý to, že vy máte jistotu toho, že víte, odkud přijdou. To je vždycky jak zcela jasný. Další jiný vstupní body na mapě prostě nejsou. Takže máte zcela jasnou výhodu toho, že musí projít přes ten jeden vchod. A toho právě můžete využít k přípravě té pozice. Jo, jednak tím, že tam dáte třeba Overwatch, jednak ve chvíli, kdy oni se tam zastaví, tak jste schopný vlastně tam házet třeba granáty do té průrvy. Tak. Jo, takže já to teďka můžu úplně pohodlně zaoverwatchovat a nemusím dělat vůbec nic. Oni budou nucený teďka tam vlíst. Samozřejmě budou střílet, takže se jako dalo čekat, že to nebude úplně jen tak. A asi nebudou úplně slabí. A asi nejhůř, co se může stát, nebo co je tady největší problém, tak je právě ta siréna. Která se ještě takhle šikovně schovala za roh, takže o to víc nepříjemný to bude. Tohle by ještě docela šlo. Mělo být asi všechno, si myslím. Jo, ještě vlastně jeden tam byl ještě nalevo, to je tenhle. Ten nemá moc životů, tak to je dobrý. A my se teda můžeme postarat teďka o tyto věci. Podívám se nejdřív, jak tam vidíme. No, vidíme úplný kulový, co je. To asi by bylo dobrý spíš střílet potom vzadu. Určitě bych teda využil ten quick aim, sice těch fill pointů moc nemám, ale určitě by to bylo asi lepší využít takhle. Každá mírná šance na zásah je pro nás teďka vlastně zlatá, takže prostě mi nezbývá nic jiného, než to zkoušet takhle. Nice. Jedna rána prošla. Dobře, a tohle úplně nevím, jestli půjde. No jít by to mělo, nicméně hra nám neukazuje, že by to mělo jako fungovat. Což nikdy není dobrý znamení. Ale samozřejmě to zkusím. Ono to jde do toho. Ono to šlo do těch dveří, no a já furt zapomínám na to, že tam vlastně je ta zeď nad těma dveřma, takže ono vám to sice ukáže tu oblast toho zásahu, ale vlastně vám to ta hra úplně jako nepotvrdí, jo, takže vlastně ta hra v tomhle tom dělá chybu, stejně jako to bylo v tom předchozím díle, když jsem střílel tu raketu. Tak když se podíváte, tak vám to ukáže ten okruh, ale vám to neukáže to, že tady je ta překážka, takže já to můžu hodit maximálně sem, tak abych se vyhnul jakoby těm dveřím, jo. Takže já to můžu hodit sem. A tady už by to fungovat mělo. Zkusíme to schválně teď a uvidíme, jestli to tak opravdu bude. A nebude. Jo, takže v tomhle tom je opravdu skutečně teda problém, že hra vám ukáže tam, kam míříte a dostřelíte to, tak tam vám ukáže oblast výbuchu a to, jestli zasáhnete skutečně nebo ne, už je pak vlastně trošičku chyba hry, že to není nikdy 100% a musíte se podívat
jestli vám tam skutečně něco nepřekáží, nebo to dělat takovýmhle způsobem, jako teďka třeba já, že to je pokus omyl. Jo, protože člověk by čekal, že když teda dáte tohle a ukáže se vám tam teda ta čárka, tam kam to vlastně hážete, tak když to hážete sem dolů, tak by to zcela jasně nemělo jít sem. Ale skutečně jenom do těch vrat, třeba tady, jo. Takže tady by to třeba prostě mít mělo. Nicméně tomu tak není, jo. Zkusíme schválně podřetit se všeho dobrýho. Jo. Takže tam to teda zafungovalo, nicméně, jak jsem říkal, není to úplně dokonalý v tom, jak je to nastavený, a teoreticky by se dalo uvažovat o tom hodit tam teda ten zápalný granát spíš, jestli tam teda dohodíme vůbec, nedohodíme. Odsud by se tam dalo dohodit, ale... Ready. Potřebujeme se zbavit ale hlavně té sirény, což je teď to nejdůležitější. Já teda zabiju tohohle s dovolením nejdřív. Zase takový problém není. Protože Noel nemá úplně moc životů. Přemýšlím, jestli to vůbec má nějaký smysl. Ona ta sirena je tady takhle šikovně schovaná, že mě to nutí jakoby ustoupit, ale s tímhle bych tam teda hodil ten zápalný granát. Check this out. Tak hele. Jo, a zase může to dopadnout tak, že to hodí do těch vrat a netrefí se a bude to špatně. Ale... Tak. A teď máme jistotu, že ona tam jen tak nezůstane. Wellpointů má hafo. Má heal, takže by se teoreticky s Noelem dalo přeběhnout. A otázka je kam samozřejmě. Já potřebuju, aby mi jeden bod, aby mi zůstal. To znamená, ten má ještě 3 akční body. A heal má. Ready. Takže já když poběžím... sem. Tak mám ještě 3 akční body. Tady asi vidíme kulový. Máme se toho čekat. A budeme teda střílet do toho... Do tohohle. Tak si jednou vlastně můžu vystřelit. Blbý je, že on možná bude střílet zpátky. To je trochu nepříjemný. A potřebuju ještě jeden teda, takže bychom vystřelili ještě jednou. Tak. A za poslední akční bod já si položím štít. Tímto způsobem. Tak, a jelikož ty máš 3 akční body, tak se můžeš schovat tady za roh. Tady ho takhle pěkně vyléčíš. Tak. Přepneš si zbraň a můžeš zapnout téže Overwatch. Tak, a zbývá tady teda semikamara, který naběhne akorát takhle do dveří. A dá Overwatch asi sem. Já bych docela nerad střílel přes toho klečícího vojáka se štítem. To by nebylo úplně vhodný. Part enabled head. OK. Že tím, že jde dopředu, tak si jako koleduje. Ten bude střílet na tu dálku, to je úplně jasný. OK, to šlo do armoru.
To jsme zvládli, to je dobré. Siréna zatím nic nedělá. Což vlastně úplně nevím, jako jestli vlastně je dobře nebo špatně. No, tímhle bych to asi možná mohl pokrýt. Bych nemusel nějak řešit. Tak. No, co teďka ten Noel? Já nevím, kolik ten jeho štít má. Má životu, to je takový blbý. Až se podíváme do... Tady to píše, že má 200 hitpointů, ale já si myslím, že to tak úplně není. Nicméně... Ten oheň by se mohl šířit dál, takže já tady nechci stát. A můžu se teda schovat zase tam, kde jsme byli předtím. Může si tady jednou vystřelit. Ne, že by to něco řešilo, ale... Třeba to k něčemu ve výsledku bude. A zapnout teda shield. Tak. Přemýšlím, jestli by se nedalo spíš... Se mi kamarád musí být tady. Tam s ním asi jako jenom nemá moc smysl běhat. Tady bych to dal taky asi jako na Overwatch. Overwatching. No a zbývá tady teda ten Fernando, který sem líst nemůže, to bylo k ničemu. Protože má ještě nějaký heal, tak já bych ho docela někam sem bych ho poslal. Tak. A ta hír teda může něco dělat, ale otázka je samozřejmě co. Finger on the trigger. To docela dálka, ale se asi úplně nevyplatí, takže bychom to dali spíš takto. Donutit je k nějakému pohybu. Výborně. Tak a ta uhoří. Tohle je možná zbytečně navíc, no. Ale nevadí, tak aspoň něco. Mark s tím bude nepříjemný, přece teď jsem chtěl říct, že zrovna budou střílet do toho Noela a Noel se tím pádem musí zdekovat. Overwatch, aj to je špatně. Ta Noela si to nepřežije, bych to tak viděl. Jako já můžu ještě, výborně. Je právě dobrý, že já s tím Noelem ještě můžu někam běžet, takže v tom je to jako dobrý. Nicméně problém je v tom, že ty jednotky tady mají zapnutý Overwatch. Ready for action. Confirming target. No asi by bylo lepší střílet po tomhle tom zádu. Protože tím trignem ten jeho Overwatch. Což jsem právě chtěl, protože on ten Overwatch teďka mít nebude, respektive už si ho vyplácal. No. Chtěl jsem říct, že při troše štěstí ho i zabijem, ale to bychom to štěstí museli skutečně mít. Jo, teď vidíte, že ten Overwatch nemá, nicméně má ho na sobě nahozený tenhle ten Artron a to je ten zásadní problém. 97. No, zkusíme ho dodělat aspoň takhle. A ideálně by bylo, kdyby Noel se běhnul sem.
Ale to je teďka taková otázka za všechny prachy, jestli vůbec můžem. Nechápu teda, proč nevidím. Nepříjemný, ale... Teď se to holk nedá vyřešit jinak než takhle. Ten tady teda bude čekat. Vyřešíme jeden problém. No, co řeší sám teda, očividně. No, takže vidíte, že střílet můžeme jak na jednoho, tak na druhýho, ale problém je, že nechcem. No, vidíte, Overwatch prostě zafungoval. A jen tak to vyšlo. Ano, já vím, že tam je. Tak, můžem toho Noela vyléčit ještě jednou. Tak a Overwatch. Do korbičky. Já mám ještě dva akční body, takže si můžu zkusit ještě vystřelit. Netrefili jsme teda absolutně nic, což mě samozřejmě vůbec nepřekvapuje. A zapnout štít. Tak. Bohužel není, ještě tady by se dalo možná přeběhnout se sniperem a toho Tahirada sem, ale to bychom udělali až v příštím kole. Se trošičku obávám se teda trošičku toho Overwatche právě s kulometem, abych si tam úplně jako nenaběhnul, to bylo dost nepříjemný. Výborně. Overwatch, děkuji. No, to suhat na takovou dálku. Ha. Tak ještě teda jeden přiles. No, tyhle ty jednotky mi tady úplně nevadí. Ty poučři a takovýhle jednotky mi nevadí, protože dokud musí prolíst tím ohněm, tak máme celkem vystaráno. Tady já právě přemýšlím, že bych se samým mohl, s Polinou, že bych vyběhl nahoru. Zkusíme, jestli mu to trigne Overwatch nebo ne, nemělo by. To s tím asi úplně nepočítá. Naopak teda já můžu dávat Overwatch dolů. By mě zajímalo. Return fire 179, takže ho budeme muset udělat takhle. Carpes. Hlavu má někde očividně schovanou. Dáme mu tu ruku, aby nemohl střílet tím, ale to je, tuším, že to je na ty, na granáty launcher. Nemá to teda zásadní vliv, protože ho asi doděláme rovnou tímhle. Asi jo. Trefili jsme ještě omylem toho vzadu, tak ten zmizel. Nevadí, uhoří. A Overwatch. Semikamera nebude nic řešit, Overwatch. A... No, já furt přemýšlím, kam já bych ho posunul, ale
Asi jsem. Ježíš, no jo, Overwatch. To byla chyba. No jo, no tak. To je tak, když nepřemýšlíte. Tak, a zbývají teda dva, aspoň zatím teda, jak to tak vypadalo, zbývají dva. To jejich silent echo je fakt nepříjemný. Pravděpodobně vedle. To by se ti líbilo. Tak. No, on je tam schovaný, no, takže ho právě nevidím a to je velmi, velmi nepříjemné. Nicméně můžeme udělat tenhle krok. Můžeme udělat tohle. No, spíš asi takhle bych to viděl. Semi kamera si naběhne právě blíž. Tak. Ten důvod je, že já přesunu snipu sem. Sniperku vyléčíme. No, jak má tělo pryč, tak už je to blbý, protože pak stačí vlastně kdokoliv, kdo tam bude mít Overwatch a bude střílet, tak skoro vždycky trefí aspoň do toho těla. A pak máte vlastně zaručený to, že vám toho vojáka trefí a není to nic hezkýho. Tak. Marksman musí vylíst samozřejmě, toho právě donutí a to je velmi, velmi, velmi příjemné, protože já teď můžu udělat toto. Zapnout quick aim. A můžeme si možná zkusit i vystřelit. Tak. Disabled head. A neudělá nic. No a já teďka vlastně můžu zaoverwatchovat chodbičku pěkně. Vím, že on nic neudělá. Ten neudělá nic. Takhle. Overwatch. Semikamera Overwatch. Tahir může konečně vyběhnout do chodby. Dát Overwatch. Máme skoro jistotu, že až se někde objeví, tak chcípne. To je, jo, jako tohle to je vždycky nepříjemný, ale hold, tomu se člověk prostě jen tak nevyhne. Nazdar. Tak, a je vyhráno. Takže tyhle mise, jak jsem říkal, oni ty jednotky sami o sobě by nebyly až tak slabí. Jo, vímte si, že by byly trošičku víc rozprostřený po té bázi. A měli jste tam na starosti tu sirénu a pak by vás tam obíhali třeba artroni a tak dál. Je to prostě nepříjemný v tom, že ty jednotky jsou už poměrně silný, když jsou takhle rozprostřený. Nicméně není to úplně nic takového nebo těžkého, takhle jsem to chtěl říct, těžkého, když se můžete připravit. Takže asi tak. No a já přemýšlím teda, že tady bych postavil ty living quarters. Nicméně dva dny se mi tady samozřejmě čekat nechce, takže já si přeletím spíš zpátky do naší první základny. Aby jsme se tam vyléčili a doplnili tu staminu. A to bude zatím tady u nich vše. Tihle letí teda sem a tihle už jsou skoro tady, takže teď bych to uložil.
No tam těch saveů teďka asi bude trochu víc, ale to nevadí. Tak, activate base, není to úplně levný teda, jak vidíte. Base info, ano, musíme teda repair. OK. A living quarters, takže... Co ještě lepšího? Určitě medbay by tady byla potřeba postavit. No tak. Tak, medical bay a to by bylo asi všechno. Protože living quarters tady jsou, ty jediný potřebujeme, tak jako asi nejvíc. A zbytek je v pohodě. Dva dny, no, tři dny. Není to nic moc a staminy taky moc nemáme, takže otázkou vlastně je, jestli tady chceme bejt nebo ne. Možná bych tohle prozkoumal. Počkat, ještě vlastně můžeme hodit probu jednu tady. Tak. A asi bych to tady mohl prozkoumat, než se tam vyrobí ty struktury. To znamená, že já to teď můžu uložit, letět sem. Construction Living Quarters Phoenix Charlie a Haven Under Attacks. To je někde tady. Puf. No, a k tomu tady já právě nemám loď a to je ten problém. Tady bychom měli loď tady. Tak už tam s tím dalším týmem můžu letět. Jenže my ho tady nemáme. Bo jí teda nemáme. A manufaktura... Láska, co by to asi tak Thunderbird by možná byl nejlepší. Že má kapacitu 7 lidí. Antikora jenom 6. Ta rychlost není tak zásadně nízká jako u Tiamata. Tiamat má 250, což je fakt úplně nejhorší. Ale 188, no, to je bída. Ale teda dám vyrábět Thunderbirda jednoho. Dali bychom ho pak sem. Musíme myslet na to, že tady ten tým, který se tady teprve tvoří samozřejmě, tak to je Fearly, Phoenix Echo. Když se podíváte tady ve Phoenix Echo, tak všichni sice se můžou povýšit, ale žádný z nich nemá výbavu. Takže musíme myslet na to, že ta výbava by se jim pak musela nějakým způsobem dát. A to není nikdy úplně jako dobrý. Myslím, že bych ještě to nějak obletěl. A vzal bych zpátky tyhle dvě jednotky. RD7, ale v RD7 je jako kdyby náhodou. Ta Hartmanka má vlastně jenom armor a nic jiného, takže to je takový ne. No museli bychom to hold asi udělat tak, že bychom někomu výbavu sundali a přendali to na ně. No to jestli teda ubráníme, jestli tam teda vůbec poletíme, to teda je ve hvězdách, ale asi jsme to tak udělali. Crew Phoenix, Charlie, Alvar, Fully Health, aha. No, ještě tak vědět, kde to je. Šestka. Osmička, trojka. Devítka. Tady je 5. Tady je 7. Ty já vůbec nevím, kde je. Počkej, tady možná Phoenix. Charlie, jo, to je tady. Jo, tam je Hartmanka, ano, už to chápu. Už to chápu, proč je tam znovu vyhýlovaná. Co nám to neřeší? Hele, háj, jenom to ještě docela dobrý. To bychom zkusili teda, no. Podíváme se, jestli teda není třeba něco jim
Jestli jim není třeba něco dál, vypadá to, že... Vypadá to, že ne. Jo, zraněný, že jsou trochu, tak to je jasný, s tím se prostě počítá. Takže otázka, jestli to půjde vůbec zahrát. Ten level není extrémní, to by nasvědčovalo tomu, že tam nebude ani Chiron. Nicméně ta síla útočná je poměrně velká. A to by mohlo znamenat velký počet jednotek. Už v předchozí misi jste viděli, že jich bylo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Teď nevím, jestli 7 nebo 8 plus Chiron. Bylo to teda extrémní, takže tady můžeme čekat třeba nějakých 6-7 jednotek, ale i tak je to jako dost. I tak je to dost. Hele, tady je jeden obránce, toho bude potřeba co nejrychleji dostat na naší stranu. A tam já bych teda poslal asi napřed takhle Gudut. Bude to i takový scout trošku. Tak, protože oni ty jednotky, jak už jsem říkal několikrát, oni ty jednotky toho Synedrionu jsou vážně dobrý. No, to by znamenalo, že jsou teda někde tady. To teda uvidíme ještě. Tak. No a hlavně to budeme se teda zvolit docela opatrný postup, protože level high a zatím nikoho nikde nevidím, tak to není úplně příjemný. Zas naštěstí i těch míst, kde se schovat třeba, tak je poměrně dost a to je fajn vidět. Asi sem bych to vzal. My jsme byli krytý z obou stran, pro jistotu. Tak, dobrý je, že jednu strukturu máme u nás. OK, takže to je tady. Převzít tohohle toho snipera by taky nebylo úplně špatný. No, jestli to vůbec stihneme. Ale budiš, tak to je jedna jednotka. Vypadá to na nějakýho Artrona. Siréna tamhle vzadu, OK. Ta by se možná mohla vyřešit. Myrmidon Prime, to už není moc hezký, protože Myrmidon má... Tuším granátomet, jestli se nepletu. Když tady jim hodit granát by taky nebylo úplně od věci. Tak máme další jednotka. Tady je třetí, no stoj. To by šlo. A další, no siréna, oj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 
Přátelé. Dvě sirény, to už je docela síla, musíme jako uznati. Nicméně můžeme taky takhle poslat dáreček. Moc fajnově. Zničili jsme tu strukturu, to s tím jsem tak nějak jako počítal, ale... Přemýšlím, že by se dalo někam jumpnout. Jumpnout právě nahoru, kde by na nás nemohly ty sirény a ten zbytek. Protože sirény jsou teďka pro nás priorita. Zabít. Špatný je, že ta siréna, která je tam vpravo dole, teďka jste ji jako nezahlídli, ale je tam. Tak je velmi, velmi nepříjemný soupeř a je tam takhle jako nastrčený, takže... Na to musíme být jako opatrně, to tam nevidím.
Takže co já teďka můžem udělat? Co já teďka můžu udělat? Teoreticky bych mohl udělat to, že naběhnu sem a začnu útočit do té sirény. Jenže tam problém je v tom, že ona mi hodí mind control a to mi nechce. Takže já zdrhnu sem. Doufám, že teda během cesty nezničíme tu strukturu. To nemá smysl dávat tam Overwatch. Spíš doděláme. Tyjo. No, to si dělá srdmu, že se netrefil. Vlastně si myslím, že tu sirenu dodělá a ono ne. Dobře, v tom případě si skočíme. Tady to je zbytečně daleko, myslím si, že sem. Dva willpointy v pohodě. Tak. V dalším kole už si pak můžu naběhnout někam, kde... Výborně. A v dalším kole si můžu naběhnout někam, kde budu krytej a budu je moct zabít. Ať už granátem, nebo kulometem. Tohle jenom odvádí pozornost, což je pro nás jediná výhoda. Tohle to je teďka největší problém. Jo jo. Nemůžu říct, že jsem to nečekal. Stoj. Do krytu ne. Půjde dovnitř rozbíjet struktury pravděpodobně. Sem já můžu ale poslat další granát, což je dobře. Otázka je, jestli budu chtít, jo, protože tohle je v pohodě. To bych asi poslal skutečně sem. A musíme jít do té sirény hodně. Tohle nevím, jestli je dobrý nápad. Dát jí až sem, ale... To uložíme. Víme, co tam objeví, respektive koho. A Scorch Prime je v pohodě, to je nějakých 300 damage. Tenhle taky, to by bylo 600, to znamenalo by to, že bych dokázal je zabít aspoň na dvě kola teda, když už nic. Tak, ten Myrmidon Prime je taky nepříjemná záležitost. Tak, co je pro nás teďka lepší? Já bych to viděl asi tak možná... Počkat, Warcry je za 3. Boomblast je za 5, tak to už bohužel nic. Takže to uděláme. Co bych nerad to hodil. Takhle sem. Abych minul tu obrazovku. Tak. A jeden akční bod využijem na Warcry. To konkrétně na tyhle dva. Tak. Teď je otázka, na koho bude lepší výhled. Na tu sirénu právě asi moc výhled není, takže pro nás bude lepší, když budeme střílet do toho Myrmidona. Sice má spoustu životů a armoru, ale já mu budu střílet takhle do nohou. Abych mu ty nohy dodělal. A ve chvíli, kdy ty nohy mít nebude, tak je super, že on se teďka nehne a vykrvácí. Jednak uhoří, ale jednak vykrvácí. Tak a
Fail, nevím, jestli to k něčemu bude, ale aspoň nějaký damage to tam teda dá. Ještě přeběhnu kousíček dál, tak. Co bude čekat? Další dva willpointy dolů. Tohle mi úplně nevadí zatím. Medkit, super. Respektive super. Pro mě je tohleto teďka super, protože tím aspoň zdržím. A jak jsem říkal, 300 damage, no. Jo, a to je přesně to, co jsem říkal, jo. Vidíte, že prostě dohromady je to kombinovaně 500, 600 plus nějaký drobný třeba. A tohle to se nemělo stát. A... takže prostě blbý je to, že oni teďka to do ní budou sypat asi komplet a jsou schopní jí zabít, asi bych tak řekl. Kousíček, no ale 30, tak to vykrvácí. No, ne, ještě ne, ale bylo to teda velmi, velmi nemálé. No a jediný, v co já musím doufat, je, že ho příští kolo zabije na spodnou. Jo, tohle hol se nedá nic dělat. Tohle prostě, když tam jdete s jednotkou, která je určená jenom, aby vytankovala damage. Bohužel, jednak nemám teda jako ani vytvořený nějaký vztah k těch jednotce, ale... To prostě je výborně. Teď to prostě nejde dělat jinak než takhle, no. Tak. Výborně, zemřel. Teď musíme prostě doufat to, že uhoří ta siréna. A já pak budu schopný vlastně dodělat. Že těch staveb vevnitř je ještě pořád dost. A ten Synodrion pak pomůže. Tohle je nepříjemný. Dobře, to ale znamená, že teď nebude střílet. Bude jo, a jo, bude granát. Ne granát, ale to ne, skutečně. Rakety. Já potřebuji, aby ta siréna už chcípla. Tohle je v pohodě, o toho se postaráme časem. No ale měli bychom teda si trochu pospíšit, protože ten jejich damage je prostě nechutný. Tak, potřebujeme dodělat hlavně tu sirénu, takže já si se běhnu sem. A free aim. Když jedna rána šla teda do nás. Tak a teďka teda jsem převzal konečně kontrolu aspoň nad tímhle, takže lepší než nic, poběhnem. To bude tady. Už se musíme začít starat o tohohle toho borce. Bohužel do armoru, ale to se nedá nic dělat. No, ta jedna stavba dole. Půlka druhý, řekněme, ale poběhnul, takže už asi střílet nebude. Ne? Tak, jen hoř. Ta stejně by se zničila, takže to je v pohodě. A tohle nám nevadí. Tak, výborně. To znamená, že já teď můžu dělat tohodle toho. Super. A má navrácení nebo ne? Nemá, což je dobře. Asi k něčemu tohle bude, ale snad jo. Tak. Asi vím kulový, co? Potřeboval jako trošku... trošku jako uhnout.
Nic, uhnem třeba sem, to už je jedno. Pro nás je teď stěžejní mu tam prostě nasypat, co to půjde. No, to je dobrý. Tak. Takže nakonec jsme vyhráli v této misi, i přesto, že byla, že ta nebezpečnost byla poměrně vysoká, řekněme. Ale musíme uznat, musíme asi uznat všichni, že domácí zvířátko Gudut není úplně... Z dlouhodobého hlediska to vlastně není jednotka, která by se dala udržet. Můžete to dělat tak, že ji prostě využijete na jednu misi, pak ji tam necháte stát, dokud se nevyléčí, protože prostě tisíc životů v tuhle chvíli není zas tak moc. A revealed, výborně. Co nám teda řekne? Synedrian has always had something of a big tent. Ježiš, no, se vykecá, unfortunately, sometimes that tent is a circus tent. Broken away from Synedrian, declared war. Ježiš. I'm sorry, I'm sarcastic when I'm irritating, then it's better to speak. OK, to znamená, že tam máte revoluci nějakou. OK, a co já s tím jako mám dělat? Apparently they believe that humanity is the real virus. And that our techno-extractive rule must come to a violent end, or some. Okay. Thank the you. The real virus. It's good to have you on our side in the struggle against these dangerous okay. idiots. Tak se vykecal. A to znamená tady. Tady. Proč zrovna tady? To znamená, tady by se měli potom objevit asi nebo sebrat nějaký nový rekrut. Ještě by se to dalo vlastně, že bych tam přivez tu Hartmanku. Že to není zas tak daleko. Je tady dole někde v Austrálii, tady. Tam by se dalo doletět si myslím, protože teďka bude nějakou dobu trvat, než se vyléčí. Tady se budou léčit taky. Manticora 1 teda bude tady akorát explorovat. Čekat, až se postaví budovy. Level extrémní. Nechci, děkuji. Tady přemýšlím, obchod žádný tady není, to je blbé. To je blbé. Zprovozní třeba ještě tuhle. Se možná dalo. Co jiného taky můžeme dělat? Ještě sem vlastně můžeme. Tak, to znamená, že Manticora 4 je teďka v podstatě volná. A já je můžu o tady tuť vysadit. Tak. Manticora má 6, to znamená 2 vojáky ještě můžu někde pozbírat, to znamená, že já si přeletím sem. Nevím, jestli mám teda nastavenou, jo, dobrý, mám nastavenou tu jednotku dobře. Takže si tam přeletím, vyberu tu Hartmanku a přeletím zpátky. Repaired vehicle bay, OK. Tak, tady jsou všichni naplno, což jsem chtěl využít k tomu, že buď splním teda tady jednu misi, anebo zničíme tu citadelu. Pro mě je asi důležitější nejdřív splnit ty mise, protože prostě citadel a já nevím čeho všeho tady ještě uvidíme spoustu. Takže bych letěl asi sem, nevím jestli sem bych už asi nestihnul doletět. Když se jenom podíváme, tady není nic vlastně. Jo, máme těch 74%, takže se teďka musíme přehoupnout tím, že splníme vlastně pro ně tu misi. A to by se dalo ale asi jedině A-týmem. No, možná i ten B-tým by to zvládnul, ale...
A tohle to je příběhovka, tak já si poletím radši sem. Tak. Explore. Další. A tak jenom 14, ježiš, ono jich tam zase tolik není. 23 hodin Thunderbird, super. No nic no, tak to asi zkusíme. Asi to teda zkusíme takhle tam doletět. Living Quarters Aeronautics, to je kde? To je tady. Ale není tam power source teďka, takže ještě to chvilku potrvá. Extreme, aha, OK. Ne, díky. Jsem teda čekal, že to tak nebude, ale bohužel. No my asi nemáme ten tech, ale to je ten problém. Já už musím letět zpátky, abych se pak vyléčil. Jasně, to byl ten Haven tady dole. Uvidíme, jestli teda stihneme přeletět aspoň sem. Tady vypadá, že si letí na pomoc. Jo, tam letěl teda na pomoc. No vypadá to, že to tak stihneme. Advanced Rocket Technology. Rocket Launcher. No, docela dobrý, no. Heavy Rocket Launcher. No, není vůbec špatný. To se někomu možná i jako hodilo. Dramatically improved suit mounted missile weapons. OK. O, stihnem to. Jo. Těsně, ale stihli jsme to. Tak, Polina. Dobře. Co bych ti tak mohl holka dát? Granát, acid žere, armor, spíš poison bude lepší. A zbytek je v pohodě, tak. Takže jsme to stihli tak a pak teda budeme muset hol splnit ty mise s tímhletím týmem, no. Myslel jsem si, že do toho půjdeme s A týmem, ale bude to muset zkusit ten B tým. Teďka si úplně jako neuvědomuju, jestli je tady vůbec něco, co bychom dali, nebo nějaká ta základna, kde bychom se mohli vyléčit. Podle toho samozřejmě, jak z téhle týmy se vyběhnem pocuchaný nebo ne. Tak, co je zač... tohle. Forsaken, OK. Takže to nejsou pandořeni, ale je to Forsaken. Což úplně tak nevadí. Hele, tady jsme skrytí, tady jsou civilisti na jednom místě, to je takový nepříjemný, ale tady je mist. Takže jak moc dobře tam vidíme. Torzo, do torza střílet můžem, takže já hodím quick aim. Bychom si mohli dvakrát vystřelit. Tak. A dodělali bychom to asi... Kamarád je docela daleko, zbytečně si myslím. Tímhle bychom to dodělali. Zádu je další, fuj, ten je nějaký zmutovaný. A další. Taky vzadu. Dokud jsou vzadu, tak je to dobrý. Ježíš, další. No, jo, taky tam. No a tam už to nevíde, nevíde s krokama. To je přesně to, co mě na tomhletom hrozně štve, že vy jak se pohnete, tak vám to ten pohyb zruší a zároveň vám to strhne nějaký pohybový body. Takže úplně nesmyslný prostě. No,
jasně. Ještě jsem schopný ho zabít na jednu ránu, to je skvělý prostě. Jo, takže to je takový jako řešení, který úplně nechcete právě. Tak, ty se běhneš až sem. Ty si se běhneš třeba až sem. Že oni půjdou po těch civilistech. Toho já chci využít, že si tady udělám pozici, dokud na mě neuvidí. Tak. A jednak pak teda v dalším kole můžu ty civilisty zachránit. A jednak můžu jít do útoku, takže to teď můžu dělat tímhletím způsobem. Je teda jeden záru, takže já bych se schoval tady. To možná šlo. Jo, takže... OK, sniper je dobrý. Sniper je velmi dobrá věc. Pěkná rána. Oni nejsou zas tak silní, ty nepřátelé, takže... Toho se využít samozřejmě dá. Civilisti ukončili tak, očividně. Ne, ještě ne. Dobré. Ne, proč jdeš dopředu? No, po kousíček to nevyšlo, ale o toho se aspoň nemusíme starat. Jeho blbost. Ale má jenom tu virus rifle, nebo jak se to jmenuje. Takže toho se bát nemusíme. Hele, berserk. Ten je trochu nepříjemný. A, medkit, aha, dobře. Tím to vyřešil. A navrácení se zase může příští kolo léčit. No. Chlapci a děvčata, co bychom tady s váma provedli? Jako co jinýho? Nepůjdu k němu určitě blíž, to bych byl blázen. Tady bych si mohl stoupnout. On má dobrý, že má ten štít, takže při nejhorším ho může nahodit a budem tady docela dobře krytý. Tady bychom se zvládli jako trefit, tak by to... Jako bych nic neřekl. Bože. No nic, no, tak asi zkusíme udělat tohle. Pryč. Všichni pryč. Dobře. Máš ještě nějaký pohyb? Hele, máš ještě, tak se schováš sem, tím zachráníš tohle toho. Dobrý je, že díky tomu můžu zachránit ty civilisty, takže... Toho jednoho jsem ochotnej nějakým způsobem obětovat, řekněme, takže tak. Tak co, trefíš se? Dobrý totiž je, že jim to zase trošičku sníží, ten... willpower. Takže se podle toho můžeme i zařídit. A zkusil spam. Tam je blbý, že je tady blízko. Že je tady blízko ten sniper. Ale bohužel nám jako v ničem nepomůže. Úplně nevím, jestli to teda vyjde nebo ne, ale to se sakravensky daleko a dost hrozí, že bych trefil vlastního. Nic, no, to riskneme.
Jo, tenhle ten, on teďka bude střílet. No, by se taky musel ale trefit. Troubo. Dobrý, pojď blíž. OK, tohle je dobrá volba. Jasně, to nám nevadí. Ha, trouba. Tak, to je všechno pro něj. Co tenhle? Já nevím, jestli jako dělají dobrou věc, že se tam takhle schovávají. Že dokud na naší straně jsou snajpři, tak oni toho moc neudělají. Na každý vrácení on vystřelí vlastně jednou. Ta virová puška vlastně nemá takovej damage, jaký by asi byla potřeba. A tím pádem oni vlastně si ublíží docela dost zásadně, když útočí do někoho, kdo jim na vrácení dá jako čtyřikrát tolik, ne-li víc. Takže jako dost zvláštní. No. Jako není to určitě špatně, že máte ty jednotky, ale vlastně je trochu blbý to, že vy s tou jednotkou, když jich máte hodně, tak vlastně s tou jednotkou nic moc neuděláte. To se dalo čekat samozřejmě. Jo, takže vlastně nedáte dohromady prostě nikdy tolik damage, kolik byste vlastně ve výsledku chtěli. Jako dalo se to čekat, no, ale netrefil se, jak je to dobrý. Jo, tady právě, vy když nemáte prostě žádný další jednotky, tak jste odsouzený k tomu, že vás takhle někdo ze zádu prostě úplně jednoduše sundá. Ježišmarja, no to by se ale musel trefit samozřejmě. OK, mohl jsem přejmout spíš toho snajpera, ale budiš, no. Spíš přemýšlím ještě. Kam s tebou? Sem nebo sem? Sem by to bylo asi lepší. No, lépe, nevím, jestli jako k něčemu bude, ale tak za zkoušku to stálo. Ano, děkuji. Dobře. No, takže jak říkám, není to úplně o tom, že by to bylo úplně k ničemu, řekněme, to určitě ne, ale stačí, aby tam prostě byla jedna, dvě jednotky, které jsou mnohem silnější, co se týče toho damage. Ať už právě granátometčík, minometčík, sniper. A vlastně máte velký problém. Protože vy sice můžete nasázet poměrně dost toho virového damage, ale to není dostatek, abyste vlastně byli schopni vyhrát v té misi. Tady prostě je úplně debilní, že nejste schopni zničit nějakou strukturu. 16 damage, OK. Takže víme, že tohle je nezničitelný, takže když už někam granát, tak jedině za tu strukturu. To je možná ten důvod, proč oni za tou strukturou stojí a zapínají Overwatch. Když nad tím tak přemýšlím, tak. 3 civilisty zachránění, takže to už jsme v klidu. Jo, a prostě můžete flanknout toho nepřítele úplně jednoduše.
Takže jediný, kam by se dalo střílet, tak je někam jako bokem, ale... To je takový řešení neřešení právě. Potřebuje... Kousíček blíž bych potřeboval jít, ale zase nechci jít tak blízko, abych se vystavoval nějakému nebezpečí. Tak zakotvíme tady teda asi. A tady bychom mohli zabít toho prýsta nalevo. Možná. Žádné akční body, což je trošku problém. Úplně nevím, jestli je jako dobrý nápad tam takhle líst. Spíš mě tak napadá, že bych udělal tohle. Děkuji. Tak. A takhle. Tak. No a teďka vlastně máme tu výhodu i početní. Je nás prostě tolik, že nám nic moc neudělají. Hlavně jsem dokázal zachránit většinu těch civilistů, takže je to i v pohodě, co se týče tohohle toho. Akorát jediné, co budu potřebovat, tak tady někam se běhnout ještě. Je to tak blbě vyřešený s tou strukturou vzadu, že vlastně nejde zničit. Tady to nehrozí, že bych trefil vlastní, protože je to za zdí. Docela vlastně vtipný. Nepříjemný je v tom, že se léčí, takže ony, kdyby tady bylo víc těch berserků, tak už by to třeba dávalo význam. Jo. Takže ono vlastně, on takhle ze zádu může střílet to, co teďka předvádí, to je sice hezký, ale nic nám to moc nedělá. Jo, ale potom vlastně ten berserk, který tam takhle naběhne, tak může být ve výsledku dost nebezpečný. No, samozřejmě, pokud je jenom jeden, tak má velký problém. Tady by možná mohl někdo využít té situace. Zabít si nepřítele, aby z toho byly ty zkušenosti. Takže to uděláme. Takhle. Takhle mu poděkujeme, nashledanou. Takže vidíte, že i ten berserk, ač je sebelepší, tak vlastně k ničemu. Pokud těch jednotek ještě nemáte jako víc. Tak, no a teďka vlastně poslední jednotka, která tady takhle je, tak je už jenom ten priest tady vzadu a ten má teďka zásadní problém existenční. Gotcha. Teď už ho stačí něčím dodělat. Tam by se možná dalo dešnout. Vidíme, zkusíme to. Stačí dát skutečně poměrně málo toho damage a bude mrtvej. Puf. Výborně. Tak vidíte, že ten dash taky k něčemu někdy je. Že to není úplně zbytečná věc. Tak, takže se dalo. Další zdroje, další zkušenosti. Super věc. Tohle to se opravdu vyplatí, no. No.
Medkit, dobrá věc. Granát budíš, no ale vidíte ty vztahy, plus 8 zase. Ne, že by to teďka hrálo nějaký význam, protože potřebujeme nejdřív splnit tu misi, ale i ty zdroje jsou k tomu dobrý. A já bych strašně rád právě tady našel Haven, kde se dá tradovat. Ale tady myslím, že to šlo. Nešlo. Tady. To bychom pak vytradovali z tady z tý. Že tam se vyrobí za 7 hodin Thunderbird. A chtěl bych teda splnit tuhle tu misi. No. Což znamená, někde se tady poblíž vyléčit. Tady by to šlo. Pak by se to splnilo. OK. Takže to uděláme takhle. Já se podívám teda, co ty další. Tady si letíme pro Hartmanku. Tady jsme akorát čekali, až se dostaví Medbay, což se teďka stalo. Takže to necháme tady. Budeme čekat. Tak. Personel. Hartmanka taky k něčemu konečně bude. Tak, Manticora. Vidíme, že tam je. Sam podívám, jestli by se nedala sebrat ještě někde nějaká jednotka. Já tuším, že tady někde ještě někdo byl, ale to bylo asi tady a přistavil jsem k tomu ty další rekruty, mám pocit. Zřejmě ano. Tak, poletíš teda zpátky sem. Tak. A Aeronautics půjdou do Phoenix Echo. Takhle. Což znamená personel. Tady máme Phoenix Echo. Určitě bychom tam dali teda ten skarab. A k tomu teda 4 jednotky. A dobře. Mezi těmahle dvěma budeme muset zvolit teda. Tohle je co? Granát, tohle nic. Resource force by nebylo úplně špatný. Nevím, uvidíme. A tohle je co? A sniperka. A trooper to taky není úplně špatný, takže tuhle. A Guzman, Thunderbird, tak. Ne, že by teďka něco udělali, to určitě ne, to je spíš o tom, že potřebuju teďka začít vyrábět zase armory a další věci, aby se daly vybavit. Samozřejmě nějaký armor tady od někoho mám, ale... Jo, jí zbývají nohy, protože nohy nemá... Nevím, někdo, kdo tam bylo to, myslím, kvůli... Nebo respektive nohy tam má ten voják, co byl geneticky upravený. Abyste mě chápali. Takže tý to můžeme dát klidně. Klidně takhle. Zatím teda Deimose. Plus. Granát. Plus náboje. Tak a tady teda co? Tý musíme vyrobit úplně jako komplet asi co? Priest. Zajímavé. 60 SPček, to je pěkný už. Mind control. Panika je dobrá věc. Shotgun proficiency, hele, thief je dobrá věc. A určitě willpower. Takže, já si zase vezmu svojí zápisníček poznámkovej. Co vlastně chci vyrobit všechno, protože toho nebude úplně málo. Na nic asi z toho úplně zdroje nebudou samozřejmě, ale... Takže...
Priest Armor. To je jasný. Vesta je, takže to je v pohodě. Teď je otázka, co tomu Priestovi vyrobit, jestli opravdu tu Virus Rifle nebo cokoliv jinýho. Ona tady asi nic jinýho kvůli tomu nemá. Viral Weapons. Takže granát nějaký si klidně může sebrat tady, to je v pohodě, nebo medkit. Takže asi bychom vyrobili Virus Rifle. To by bylo tohle, tak. Tahle potřebuje nohy, jo. Vyrobit nohy. Vestu má, rifle má, takže ta nepotřebuje nic dalšího. Určitě ti hodíme ještě Thiefa. Sniperku zatím ne. Ready for action ti dám taky. Tím tě máme smáznutou. Tak, co tady? Heavy armor. Tak, dostaneš ammo. Tady není nic dalšího zajímavého. Vestu teda máme. Počkej. Takže jednu vestu potřebuji vyrobit, protože ještě Guzman dostane vestu. Takže vesta. Tobě vyrobíme asi ammo. Co je tohle? Fuel canister. To je další věc, když prostě nemáte ověřený, jak dobrý jsou ty zbraně, jako je plamenomet, proč byste to dávali nějakému týmu, který začíná v podstatě, který je neprověřený. Navíc na to nemáte žádný bonusy, nemáte na to profesionalizaci a tak dál. Což je hrozná škoda, že toho prostě nedá, že se toho nedá využít, no. Takže asi takhle aspoň. A jeden granát, tak. Takže akorát teda heavy armor a vestu. Tak a počkat, ještě jsem mohl udělat tohle. Farsighted určitě, dobrá věc. Cautious dáme. Běžně to nedělám, ale cautious je dobrý v tom, že máte tu accuracy, tu přesnost. A to zrovna u těchto těch vojáků je opravdu dost důležitý. Warcry bych možná přemýšlel, ale pro nás je teďka důležitější je i trošičku vylepšit. Tak a Guzman je teda Assault teda armor. Vezme si Bulldoga, takže to je v pohodě. Ammo. Co je teda zatím? To je jako sniperka, ale zatím to nevyužije. Takže dash. Return fire taky. A tohle zatím nic. Takže to dáme takhle. Testa ve výrobě. Zatím bez armoru teda tohle ne. Medkit třeba ti dáme. OK. Tak a je teda otázka, co to stojí. Chceme Priest Armor. Takhle. Je to infiltrátor. Tady Priest Armor. Proč nejde vyrobit Priestovi helma? What? Všichni helmu mají, ale Priest ne? To je trochu divný, ne? To je teda hodně divný, ale... Nebo je to jak nějaká chyba, nebo...
V čem je sakra problém? Jako, částečně to chápu. Ale... Moc tomu nerozumím směrem té použitelnosti, teda sniper rifle. Jo, já mu můžu vlastně dát ten subjugator, tu sniperku. A je o dost dražší právě než ta virus rifle, ale... piercing 10, virus 5, virus 10, no ale s tímhletím můžete vystřelit dvakrát. Že je lepší dát tohle. Takže tím bychom měli teda priest armor. No a nějakou helmu teda mu dát asi jako jakoukoliv jinou v tom případě. Ale je to teda hodně divný. Nicméně chceme ještě heavy armor a soldier armor, to tady je. Tím bychom se zabývali asi až potom později. Tak. To bude asi všechno, takže heavy armor máme, virus rifle máme, vestu tam mám taky a soldier nohy, když už jsme u toho, jestli se dají ještě vyrobit. A třeba tyhle ty jsou lepší, výborně. Assaulter nohy máme taky. A zbývá teda ještě komplet Assaulter armor, což je kolik? 31, 44, jo, o kousíček. Nevadí, ale dali bychom to tam asi do výroby. Takhle a zbývala by helma. A to by bylo vlastně všechno, co bych chtěl vyrobit. A dá se to snad někde vychangeovat, pokud bude možný. Já samozřejmě můžu udělat to, že si tady najdu nějaký haven, kde se dá tradovat. Hele, výborně, tady se dá tradovat. A můžu udělat jednoduše tohleto. Tak. Synedrian start researching. Jasně. Vy se teda léčíte. Ty budeš... Jo, ještě jsi na cestě. Tak. A trade teda tenhle. Šup. Čímž můžu začít vyrábět ještě tu helmu, jsem říkal, jo. Assaulter helmet. Vyrobit. Tak. A tu poslední helmu teda já nevím, no, proč to jako nejde, mohl bych ta infiltrátorskou třeba vyrobit. Ale opravdu tomu nerozumím, proč to u toho prýsta nejde. Schválně můžem zkusit takový pokus, že si sundám Assaultrovskou. A zkusíme to dát jí. No, úplně v pohodě může mít Assaultrovskou helmu, takže prostě vidíte, že může nosit helmu, ale prostě prýsti z nějakýho důvodu mě neznámýho nemají armor. No, co se určitě hodí, tak je stealth, accuracy, jako asi sniperská byla nejlepší, speed určitě ne. Technician tam má taky speed dolů. Odin je taková neutrální, no. Tady určitě ne. Banshee. Perception, stealth, accuracy. To jsou ty sniperský, no. Ty už jsou aspoň docela k něčemu. 14. Tadle je lepší. Zbytečný a asi Styx, asi tuhle bych mu vyrobil, nebo jí, nebo nevím, jestli mi to byla ona nebo on. Takže takhle, a měli bychom to kompletně teda nastavený, tu výrobu, a já ještě si zkusím najít, jestli by se dalo někde tady tradovat. Tady by to možná už někde šlo. Výborně, tady to jde. Tak, ještě si přiletíme sem.
A Phoenix will be attacked by Pandorans, ale kde? Naší hlavní základnu, jo? No, prosím, pěkně. Tak jo, no, tak hol tam musíme přeletět takhle. Něco jsme vyrobili a jsou tady nějaký nový mutace. Chiron, obluda, ani nemá cenu se koukat na to, co všechno dělá. Explosive bomb abdomen. 3 explosive projectiles, tak to je nepříjemný. Takže už neháže žádný červy, ale už rovnou háže bomby, jako jo, super, paráda. Skill Tyrant, jasně, prostě všechno je to hrozně málo, tak vám to přidá ještě dělá a já nevím co všechno, tady spawn multiple small creatures on death, takže super, vy zabijete a ještě se přidá, ještě tady mindfragři nějaký z ní vylezou a bůh ví co, takže jako super. Sonic Head, no je, ježišmá, to ani radši nemá smysl na to koukat. Jo, takže tady jsou zase nějaký havny pod útokem. Ach bože, tady letíme zpátky na základnu. Ty letíš tradovat, ty se léčíš, ty těžíš. Prostě všichni jsou teďka tak strašně zaneprázdnění, že nemůžeme dělat nic dalšího, tak. Výborně. Co tady? Tady to je taky. Tak. Master Manufacturer. No, získali jsme nový ocenění. Search this. Aha, ještě jsem možná chtěl tohle, co? Neural Sniper Rifle. No a to je právě dobrá věc na tu skillu. To je to, co nám docela dost chybělo. Že s touhletou zbraní se právě dá docela snadno paralyzovat a zajmout ta skilla. Že to pak bude potřeba vyrobit. Trade. Takhle trade. Děkujeme. Co mám ještě? Aha, už nemáme jídlo. Dobře. nevadí, určitě nevadí. Přemýšlím, co by se s tímhle dalo vůbec splnit něco. Tady nějaká obrana. Attacking 16, to by se možná dalo. A teď nevím, jestli teda všechno stihneme vyrobit. Vypadá to, že možná ne, ale my tam můžeme jakoby kroužit nad tím a můžeme tam jet později. Redeemer. The old world is gone, and yet it haunts us. There are those who dream of taking us back to those dark days before the flood, when greed ruled and change seemed impossible. Sins and lies are difficult to kill, but kill them we shall, with the blessing of the dead god. I always argued for giving New Jericho another chance. Maybe there was more to Tobias West than greed and selfishness. Jo, on možná dostavil možná tu svoji základnu. Maybe they even believed in freedom like they kept saying. I was wrong. For that, I apologize. But at least we tried. No, takže by se zlepšili vztahy. Now we know that war really is the only option. This is an emergency. We have identified a massive force of hostiles converging on the command fortress. Your assistance is required. Okay. If we are friends, this is the time for you to step up. We have reason to believe the Ugothian entity is aware of our work and is seeking to wipe us off the map before we can properly set up our defense grid. Tobias West is here and he is ready to fight. He's not going to stand. City up on a hill. We can rely on you. Jo, je to ono. Takže on... Tohle to se ubrání samo, to je v pohodě. Sem teda letíme. Tohle pak musíme nějakým způsobem ubránit.
Ale není tady žádná časová struktura, takže tohle by mohlo být v pohodě. Tak, tady už skoro jsme OK. Tyhle letí bránit domů. Tam letí nahoru, dobrý, takže teďka jenom tohle. A dobře. 11 hodin. Přemýšlím, jestli by se to tady dalo k něčemu využít v okolí, ale vypadá to, že spíš ne. Tak. Úplně jsme to teda ještě nestihli. Co tam ještě zbývá teda vyrobit, je toho poměrně dost. Ještě 3, 6, 10, 19 hodin. To nestihneme. To bohužel nestihneme. Nic no, tak hold letíme asi domů. No, nechci. Medium. No, je tam medium, ale bohužel. Sorry. Pět hodin, to by šlo splnit touhletou jednotkou. 29 attacking force, tam je skilla. Tam je podle mě skilla. Tak to ne, díky. To si radši teda počkáme. Tak, takže vy letíte tam, kam letět máte, a tady jenom počkám. Jasně, to víš, že jo, další třeba. Hele, tohle by se možná dalo ubránit. Teďka tam letím. Tak. Já si to jenom nastavíme, to je RD, něco sedmička. Jo, tady. Tak. To znamená, že ještě jednoho vojáka můžeme pak přibrat. A jednu vestu ještě vlastně budu potřebovat. OK. Tak. A zůstane s běžným armorem, to nějak úplně nevadí, ale... Tak, tady máme teda tohodle toho troubu, který vlastně jako nemá nic. Jako on má ty handguny, takže od toho jako není úplně špatný, ale otázka je samozřejmě, jaký handgun mu dát, no. Jako ta Neural pistole není vůbec špatná, si myslím. Určitě dáme tohle. Potřebuješ mít aspoň desítkovou willpower. A Borisov teda se může taky vylepšit, jo. Ready for action. OK, takže takhle. Rekruti. No, rekrut tady sice je, ale bohužel nemáme za co ho teďka rekrutovat. Smůla. Takže vy, tady možná pan Boran Nest. Asi jo. Jenom v pěti lidech, ale myslím si, že to půjde zvládnout. Takže tady jsme v pohodě a tady ještě musíme počkat. Thunderbird na cestě, Manticora 1 se snad dá dokupy brzo. Tak, nový rekruti, nebo respektive jeden rekrut. Polina Kamara, OK. Pandorensville, Livič, Lapidary. Lapidary ale musíme bránit. Dobře. Teď toho je hrozně moc. Tak, Defend.
Hi, OK, chápu to, nicméně vojáci jsou tam připraveni, takže by to nemělo být zas až takovej problém. Ale průběh té mise a to, jestli to zvládneme a jak, už necháme do příštích dílů, jenom se tak podíváme, o co tady go, co nás vlastně čeká do příště. A tím bychom to měli z krku. Nějak překvapivě dlouho trvá to načítání, nevím proč. Dvě. Jo, tady pro mě to bude nějak divně. Jo, takhle si to tam. Jo, oni jsou takhle daleko. To bude. Ono samozřejmě záleží, jak máte tu základnu postavenou, jo, takže. Tady je takový choke point, ze kterého to teda taky bude bránit. Vůbec nevím, kde máme roztrkaný ty vojáky. Tady jsou. Tohle už bude nepříjemná mise, si myslím. Tohle už nebude tak jednoduchý, jak to vypadá, protože tam ty jednotky budeme muset postupně nějak přesunout a to samozřejmě zabere čas. Nicméně výhoda je pořád na naší straně, takže si myslím, že se to určitě dá. Tak. Uloženo. A mě nezbývá nic jiného, než vám popřát hezký zbytek. Pokud se koukáte teda o víkendu, tak hezký zbytek víkendu. Pokud ne, tak třeba příjemný start do nového týdne, a nebo vám přeju třeba i dobrou noc, pokud se díváte před spaním, což bych úplně nedoporučoval, občas vám to potom může pošramotit trošičku klidný spaní, když vidíte takovýhle obludy. Ale budiš. Tipné. Tak a to je teda z mý strany pro dnešek všechno. Já vám děkuju za každý komentáře, určitě za veškerý projevy vaší přízně. A budu se na vás těšit u dalšího dílu Phoenix Pointu, nebo třeba u nějaký další série Evropy Universalis, případně teda Per Aspera. A do budoucna samozřejmě i nějakých jiných her. Tak se mějte krásně a brzy zase na viděnou. Ahoj.